Ahoj, tady Koldík a vítám vás u nového videa a dnes je SMPčka, pořád je to samý svět, ale teďkon je to něco jako miner, takže je to vanila normální. A nebojte, jako nic se nezničilo, všechno tady je, jak si to pamatujete, jen co se postavil nově, tak samozřejmě nový, ale já vás tady dneska provedu, co je tady nový, co jste u mě ještě neviděli. A nejspíš ukážu vám i teďko můj dům, který jsem si postavil za kamerou, ale budu se nejspíš stěhovat, jestli je to vanila, takže se těšte, že půjdeme spolu třeba na výpravu někam, a to je tak až v příštím díle. Teďkon vás tady jdu províst, takže tady to je asi jako první, tak tady to je prostě spawn. Pak tady můžeme jít takhle, tady jsem dostavil radnici, takže tady je soud, vám ho jdu ukázat. Tak tady jako, není velký, ale podle mě to bude stačit, no. Tady slyším zombíka. Kde je zombík? A nic. Neřešme zombíka, jdem řešit novinky. No, takže to je jedna novinka. A pak tady. Tady si můžete všimnout nové budovy. A ta je moje. Ta je moje, dámy a pánové. Je to Koldík 2010 Builder Shop. Ano, mám svůj vlastní shop. A tady, už jste mohli vidět, že se to prodává. A tady mám jeden šarkot za 2 dia, pak 30 fabriků za 1 dia, a pak 16 logů za 1 dia. Jsou to vlastně, až na ty šalkry, tak to jsou věci, ze kterých jsem tady tu budovu dělal. No a šalkry se prodávají vlastně nejvíc, takže tady máme 4 diamanty. Pak tady mám taky speciální službu, kde vám vlastně, pokud se na to kouká nějaký prostě člověk, který tady hraje, tak jestli nechcete něco stavět, tak 100% si tady objednejte moji stavbu na zakázku, postavím vám to, co nejhezčí, co nejlíp, a stojí to jen 32 dia, takže si myslím, že se to vyplatí. No, a pak tady jsou samozřejmě i další nové budovy, teď si to jdu schovat k Matendovi, jak můžete vidět, jsem docela bohatý s diamantama, 3,5 staku. Pak tady je něco rozestavěného, nedostavě na prodejna, vstup zakázán, mix obchod, majitel Nijet. Mix obchod, nechápu. Pak tady je studio Hamsters, farmářské zboží. Tam se můžeme už kouknout. Brambory, mrkve, pšenice, semínka. OK, možná využiju. Možná hnedka příštím díle, kdy půjdeme si dělat nový dům. No a to je zatím asi to, jo, pak ještě tady to nevím, jestli jsem neukazoval už v minulém díle. Ale jestli ne, tak se tam jdem kouknout. Tak tady je shop hranolky, tady, a hranolko. A prodá tu perly, dřevo, nazdar, sklo, 4 obsidiány, no, počkej. Jo, 4 obsidiány, vlastně. Tak to si pak třeba taky koupíme na portál, no, pokud jo, budeme to, no, já neumím zrovna moc vysvětlovat, tak se omlouvám, je to se mnou těžký, já vím, jo, počkej, já mu to chci zavřít, moje ovládání se zase zbláznilo, jo, už, tak jo, a my se teď jdeme ještě přesunout na, no prostě do bývalého domu, když se to tak vezme. Takže až tam budu, tak tam budu.